Ahojme spolek, dnešní velký den mají pánové se jménem Bohdan, všechno nejlepší a krátká scénka pro ně. Dobrý den, pane Bohdane, co vás přilákalo do naší poradny? Dobrý den, já přišel stran sexuálního harašení. A to je velký problém, to tady máme víc lidí, ukažte, já se podívám. Tak tady čtu, jedině s Bohdanem všechny holky dostanem, Bohdan ví, Bohdan zná, obrovský vliv na ně má, když Bohdan promluví, holky hned povolí a kromě nich miluje Bohdana i nafukovací pana. Takže pane Bohdane, já si myslím, že byste se měl oprostit od vašich holek, dívek, přítelkyň a měl byste se věnovat hlavně vaší nafukovací paní, kterou máte doma. Já vám moc děkuju, kolik jsem dlužen? 350 Kč, prosím, český. A můžu? Děkuju. Já taky děkuju. Hodně zdaru, ať se daří a mějte se pěkně. Naschledanou. Naschledanou. Tak to byla taková krátká scénka pro všechny Bohdany. Pokud se vám líbila, znáte nějakého Bohdana, není problém jim tohle video poslat. Já se s váma loučím a v naší poradě opět naslyšenou.